Vzhledem ke zvláštním aranžím, housle, saxofony, elektronika, mandolína, baskytara, máme poměrně specifický zvuk kapely, který se dá různě využít. Takže některé skladby jsou ovlivněny lidovou hudbou, v jiných jsou prvky spíš minimalistické nebo filmové hudby. Je těžké to posoudit. My sami tak neuvažujeme. Neuvažujeme v kategoriích, tak teď to uděláme v nějakém stylu. Jedna skladba například je o hlasu, který slyším a který je mi hodně povědomý. A o zvucích, které jsou taky povědomé. Mým přáním je, aby hlas, který slyším, začal mluvit i na mě, protože jsem připravená mu naslouchat. Začínal jsem jako normální kytarista, poslouchal hudbu, takže o mých hudebních kořenech lze říct, že je to kombinace blues, tradiční lidové hudby, rocku a hitparádové muziky. Začal jsem hrát s rockovými a bluesovými kapelami. To, o co mi jde hlavně poslední dobou v mém komponování, je zachovat tradiční struktury skládání. Struktura zůstává poměrně fixovaná. Totéž se dá říct i o aranžmá. Ale v některých pasážích skladby je místo pro improvizace. A v těch místech je velmi důležité udržet plynulou dynamiku pro jednotlivá aranžmá. Takže jinými slovy, improvizace mají zkomponování